Pojďme se dneska na umělou inteligenci podívat trochu jinak. Ne na tu, která se snaží vědět všechno o celém světě, ale na takovou, která se stane naprostým expertem na to, co je ze všeho nejdůležitější. Na vaše vlastní informace a data. A tohle, myslím, trefuje přesně hřebíček na hlavičku. Všichni ty nové AI nástroje milujeme, ale jakmile jde o nějakou seriózní práci, často narážíme na zeď nedůvěry. Odkud ty informace vlastně jsou? A nevymyslel si jen ten model jen tak náhodou? No a kdo z nás to nezažil, že jo? Zkusili jste použít generativní AI třeba na školní projekt nebo nějakou rešerši a najednou si model začne vymýšlet fakta, citovat studie, které neexistují, prostě halucinuje. A pro jakoukoliv práci, kde záleží na přesnosti, je to prostě konečná. A přesně z toho důvodu je tak těžké se na ní spolehnout, ať už při psaní diplomky, přípravě podkladů pro klienta nebo i jen při učení se něčeho nového. Potřebujeme nástroj, který není jenom chytrý, ale hlavně, a to podtrhuji, spolehlivý a průhledný. A přesně tady na scénu přichází Notebook LM. Je to nástroj od Google, který byl od samého začátku navržený tak, aby právě tenhle problém s důvěrou řešil. Tohle není jen další chatbot, je to úplně jiná filozofie, jak s umělou inteligencí vlastně pracovat. A tohle je ten naprosto klíčový, zásadní rozdíl. Zatímco běžné modely plavou v tom obrovském, ale často neověřitelném oceánu internetu, Notebook LM je pevně ukotvený. A to pouze v materiálech, které mu dáte. Nestává se expertem na svět, ale stává se expertem na váš svět. Takže co to v praxi znamená? Je to váš osobní výzkumný asistent, který se prostě drží jen a pouze vašich dokumentů. Každá odpověď, každý souhrn, každá analýza, všechno vychází jen z toho, co jste mu poskytli. Žádné výmysly, žádné halucinace, jenom fakta podložená vašimi zdroji. A teď se koukněte na tu brutální kapacitu. Notebook LM zvládne zpracovat až 1 000 000 tokenů kontextu. To je mnohonásobně víc, než co nabízejí běžné modely. V praxi to znamená, že tam můžete nahrát desítky dlouhých dokumentů, klidně celé knihy, a on si udrží přehled o naprosto všem najednou. A co všechno tam můžete nacpat? No, prakticky cokoliv. Klidně zkombinujte odborné PDF studie, články z webu, přepisy z YouTube videí, vlastní poznámky a dokonce i audionahrávky. Během chvilky si tak vybudujete komplexní znalostní základnu na jakékoliv téma. Dobře, takže je spolehlivý, to už víme. Ale teď to nejlepší jeho superschopnosti. Nejde totiž jenom o to, že si nevymýšlí, jde o to, jaké neuvěřitelné věci dokáže z vašich dat vytvořit. Vezme prostě hromadu textu a promění ji v něco přehledného a okamžitě použitelného. Takže umí vám automaticky shrnout každý dokument. Můžete mu klást otázky a dostanete odpovědi i s přesnými citacemi. Dokáže vytvořit časovou osu událostí z textu, interaktivní myšlenkovou mapu a teď se podržte, umí dokonce vygenerovat audiopodcast nebo jednoduchý videopřehled z vašich materiálů. Tak si to představte v praxi. Máte před sebou desítky stran textu, které musíte projít. Místo čtení je prostě nahrajete do Notebook LM, vyberete formát, třeba rozhovor 2 expertů, a za pár minut posloucháte na míru vyrobený podcast, třeba cestou do práce. To je geniální. A ještě jedna věc, která je naprosto šílená. Můžete mu nahrát dokumenty v japonštině, francouzštině a angličtině najednou. On si je všechny přečte, propojí informace napříč jazyky a pak vám dá souhrnnou odpověď v češtině. Samozřejmě i s citacemi z původních zdrojů. Pro mezinárodní týmy nebo výzkum je to absolutní game changer. A tím se dostáváme k jádru věci. Tohle všechno není jen nějaká technologická hračka. Je to nástroj, který od základu mění to, jak pracujeme s informacemi, jak se učíme a jak jsme produktivní. Mění týdny práce na pouhé hodiny. Abychom si to ukázali na něčem konkrétním, tady je příklad přímo od autorky zdrojového článku. Její diplomová práce o metaforách v médiích, to znamenalo 2 roky ručního pročítání, vypisování a analyzování stovek a stovek článků. A teď ten kontrast. Autorka odhaduje, že kdyby tehdy měla Notebook LM, kam by nahrála všechny ty články a weby, měla by tu samou práci hotovou za 3 týdny. 2 roky versus 3 týdny. To je ta opravdová síla a ten opravdový dopad tohoto nástroje.
A teď asi ta otázka, kolik to stojí. Jsou tu dvě verze. Ta bezplatná je neuvěřitelně štědrá a pro většinu lidí bude naprosto stačit. Dává 100 zápisníků každý až z 50 zdrojí. No a placená verze Pro, která je součástí Google Workspace, pak tyhle limity posouvá do úplně jiných sfér. A to nás přivádí k té úplně poslední myšlence. Notebook LM není jen o pasivním přijímání informací. Je to o aktivním budování vlastní, osobní a 100% spolehlivé umělé inteligence. Takže ta závěrečná otázka je jednoduchá. Když teď víte, že takový expert může existovat, co ho naučíte jako úplně první věc?